Good Morning Sanofi is a series of videos made by Sanofi employees across the world. Using a video camera, they had 10 days to share their own particular views on diversity at Sanofi. Dobré ráno Sanofi, mé jméno je Andrea Futerová a zdravím vás z Prahy, kde pracuji jako senior HR business partner na headquarter Sanofi generické divize. Už 16 let pracuji v naší společnosti, jsem maminka 2 malých dcer. Mám ráda český ráj, miluji naše hlavní město, Praha je nádherná. Mám ráda možná i návrat k českým tradicím. Nemám ráda takové ty nekonečné meetingy bez nějakých konkrétních výsledků. Během těch 16 let jsem si udělala pauzu, 4 roky mateřskou dovolenou, kde jsem se věnovala svým 2 holčičkám. Co si myslím, že je určitě důležité zmínit, že mateřská dovolená v České republice sice je 3 roky, nicméně víceméně vymizely jesle. Do mateřských školek je velmi těžké umístit dítě dřív, než jsou mu 3 roky. Tím pádem opravdu drtivá většina českých žen je nucena zůstat doma po celou tu dobu rodičovské dovolené. Sanofi je firma plná změn, inovací a pokroků. A během téhleté doby a ty maminky ztrácejí samozřejmě know-how. Ahoj Ivi, co jsou 3 nejdůležitější věci, které my jako firma bychom měli pro rodiče udělat? Máme 1550 zaměstnanců, takže máme přibližně nějakých 150-155 zaměstnanců na mateřské. Máme možnost i nějaké flexibilní pracovní doby, nově teď momentálně home office. Určitě si myslím, že by stálo za to zamyslet se třeba i nad sdílenými pracovními místy, protože je určitě spousta administrativních pozic, které prostě by úplně v pohodě zvládly to, že se tam prostě budou ty rodiče střídat 2. Super, děkuju moc za rozhovor. Není za co. A po 4 letech jsem už se rozhodla, že bych ráda zase se vrátila do práce, chyběli mi mí kolegové. No a protože jsem sama viděla, jak je to těžké to kloubit, tak jsem oslovila mé kolegy, jestli bychom nemohli něco vymyslet, nějaký projekt pro maminky, který by jim pomohl se zapojit. Vlastně projekt Family Friendly Company byl na světě. My bychom právě chtěli začít trochu měnit i to smýšlení v té České republice. Ta společnost ještě úplně není připravená na ty pracující ženy. A myslím si, že je i naším cílem pomáhat těm rodičům, aby to ušili na míru těm svým potřebám.